tak keby ste mohli na začiatok nejakým spôsobom definovať, že čo sú tie najväčšie rozdiely z vášho pohľadu? Dobre, tak to je ako na celodennú prednášku, ale samozrejme pokúsim sa byť niečo ako by som povedala, najcielenejšia a povedať tie najdôležitejšie veci, ale predtým ako začnem, tak ďakujem za pozvanie, ďakujem, že tu môžem byť s vami. Ja nie som prvýkrát na akcii ODM, ale prvýkrát na takomto československom formáte a vidím, že ste aj upgradeovali v tom zmysle, že kde a ako sa stretávate, takže super, teším sa. No, kde začať s touto komplexnou otázkou? Ja keď v rámci politickej sociológie, ktorú učím na Fakulte sociálnych a ekonomických vied, a vlastne máme tam jeden balík tematický, ktorý sa práve týka aj teda zmeny politickej, nežnej revolúcie a potom nežného rozvodu, ako sa zvykne hovoriť, a snažím sa vysvetliť aj tú rečnícku otázku, ktorú položil kolega sociológ, dnes už nebohý, Ivo Možný, proč tak snadno, proč vlastne k tomu rozchodu vtedy zdánlivo, možno neskôr sa ukázali aj iné problémy, došlo tak relatívne bezproblémovo a vlastne hlavne keď sa pozrieme na nejaké iné takéto rozvody, tak boli oveľa komplikovanejšie a oveľa dokonca aj násilnejšie. No, tak tu si zase beriem na pomoc iného, ďalšieho českého sociológa, a tým bol Jiří Musil. A spomínam ten termín asynchrónna modernizácia. A v tomto termíne je pre mňa mnohé vyjadrené, v tom zmysle, že tie dve krajiny, hoci boli jedným celkom, jednou federatívnou a do roku 89 aj socialistickou republikou, tak mali mnohé štrukturálne rozdiely, týkali sa, stupňa urbanizácie, týkali sa industrializácie, týkali sa demografického vývoja, kultúrneho vývoja. A aby som to zhrnula naozaj do jednej vety, ten hlavný Musilov argument je, že tá slovenská modernizácia prebiehala v inom čase a spravidla už v rokoch socializmu ako v Českej republike, kde sa to skôr viazalo na to medzivojnové obdobie. No, čiže to je východisko. Teraz, keď sa pozrieme na tých 32 rokov vlastne vývoja, ktorý väčšinou bol divergentný, teda rozdeľujúci sa. Tie cesty sa v mnohom rozdelili a dalo by sa pozrieť na mnohé rézy, mnohé perspektívy. Keby som sa pozrela na tú politickú a vývoj politickej scény, tak vy dnes máte ODS u nás z tých strán, ktoré vznikli po roku 89, už máme len Kresťansko-demokratické hnutie a Slovenskú národnú stranu, čo teda nie je nič moc. Tie iné strany, či už priniesli do toho vývoja skôr nejaký negatívny prvok, nejaký regres, ako napríklad Hnutie za demokratické Slovensko, alebo práve boli tým modernizačným ťahúňom ako Slovenská demokratická, Kresťanská demokratická únia, SDKU, PS v skratke, tak dnes ich vlastne na tej politickej scéne nemáme. Ďalší taký charakteristický znak tých rozdielov je, že kým tá česká politická scéna bola do istého obdobia, možno dokonca aj dnes, to som potom zvedavá aj ja na váš názor,
profilovaná ľavo-právo, že boli stredopravé a stredolavé silné politické strany a dalo sa povedať, že tá politická súťaž prebiehala medzi nimi hlavne, hej, dokonca mali svoju personalizáciu v podobe Václava Klausa a Miloša Zemana, tak Slovensko vlastne toto prakticky nezažilo a hneď nasadlo na tú nacionalistickú vlnu, na nacionalistický populizmus, ktorý teda bol o úplne inom type politickej súťaže. No, a teraz urobím taký veľký skok do súčasnosti a keď sa pozrieme na naše dve krajiny dnes, tak vidíme, že tým kľúčovým deliacím momentom, alebo to, ako zvykneme my nazývať štiepením, je najmä tá geopolitická orientácia a to, kde tie krajiny stoja vo vzťahu k tej súčasne určujúcej téme, a to je postoj k ruskej agresii na Ukrajine a vôbec vojne na Ukrajine a vôbec nejaká pozícia z očí v oči tomu usporiadaniu, hovorí sa, že post teda 1945 nejakému geopolitickému usporiadaniu sveta. Keď sa ešte pozriem, že váš teda toto podujatie sponzoruje Medzinárodný Vyšegrádsky fond, tak ten akože pojem Vyšegrádska štvorka, hej, ktorá mala byť nejakým jednotným, zjednocujúcim rámcom, tak dnes by sme povedali, že je to 2+2 a dokonca asi ani to 2+2 nie je 4, hej, v tejto aritmetike. No, tak skôr som asi zahryzla veľa tém, nechcem nejako dlho hovoriť, aby to nebolo nejaký monológ, tak možno toto, tá iná východisková situácia, iný politický vývoj bezprostredne po rozpade Československa a to, kde sa nachádzame dnes, tak asi tak by som to zosumarizovala na úvod. Ďakujem. K tomu sa potom ešte samozrejme dostaneme bližšie, ale tak ešte bude slovo pána Sokola. Já na úvod si samozřejmě taky zmíním to, že velmi děkuji, že jsem byl mladými konzervativci zase po mnoha letech pozván na akci organizace, které jsem kdysi předsedal, a když jste mě ještě zvali na kongresy, jak jsem vždycky vyprávěl, co všechno mi tato organizace dala, v podstatě skoro všechno, co v životě mám, takže děkuji, že jsem se mezi vás mohl vrátit. Zároveň děkuji, že tady můžu diskutovat s tak významnou osobností, jako je paní docentka. Když jsem byl ve vašem věku, tak jsem hltal její knihy, protože když se dostanu k té otázce, tehdy bylo takové období, kdy díky tomu, jak se ten vývoj v České republice a ve slovenské vyvíjel trochu jinak, tak slovenská politologie byla taková košatější a akčnější, protože ten vývoj byl akčnější. Proč se to stalo? Já jsem v té politologii se zabývám hlavně vývojem politických stran, takže zmíním takové 3 momenty v tom vývoji politických stran, které to předurčily a do dneška to z mého pohledu vlastně symbolizují. První je ten moment, když v roce 89 sice v Košicích se zakládalo občanské fórum, ale v Bratislavě se zakládala veřejnost proti násilí. Vy už si to nikdo z vás nemůžete pamatovat, já si to ještě jako skoro dítě pamatuju, ale vlastně když probíhala ta sametová revoluce, nebo něžná revoluce, jak se říká na Slovensku, tak už to začalo tím, že si každý ten národ vytvořil svoje, to, čemu se někdy říká catch-all movement, takové prostě široké hnutí protikomunistické. A jak jsem říkal, na východním Slovensku se nejdřív začalo zakládat to stejné jako v Praze, což svědčí o politické geografii Slovenska hodně, ale to zase bychom otevírali téma, které dneska není na pořadu dne. Takže to byl první moment. Už se to začalo rozjíždět i vlastně jako v tom nejbližším proudu. A druhý moment byl potom v těch dalších volbách, když se ta hnutí začala rozpadat, tak u nás vlastně zvítězila nejenom ODS jako jasně pravicová strana,
ale zvítězil ten koncept politické strany. Raný Václav Klaus, jak já říkám, má zásluhu, kterou mu nemůže nejenom česká pravice, ale ani jako politologie nikdy dostatečně vynachválit, a to je to, že vsadil na politické strany. On pozdní Václav Klaus teď pracuje na tom, aby ty politické strany zničil, ale to už je jiná kapitola. A proti tomu na Slovensku zvítězil Vladimír Mečiar, oni tady seděli u té vily, že jo, je ta slavná fotka v Brně a vypadá to, že si jako rozumí na té fotce, ale zase my, co jsme to zažili, tak víme, že HZDS, to byla strana nebo hnutí, protože je tam to H Vladimíra Mečiara, tak vycházelo úplně jako z jiného konceptu politiky. Ne politická strana, určitě ne pravice, když dneska by to někteří dovozovali, že to byl nějaký národní konzervativismus, ne, nebyl. Bylo to takové nějaké zabřednutí se v té transformaci na půl cesty a tohle dlouho určovalo směr těch dvou zemí. My jsme tehdy samozřejmě Češi, jak máme takový pocit těch starších bratrů někdy, tak se to tehdy popisovalo tak, no, že my jsme samozřejmě víc ten západ než Slovensko. Historie nás za chvilku doběhla potom, jak budu popisovat, ale Slovensko tehdy bylo díky politickým stranám, ale ty strany nejsou nic jako, co by bylo rozhodující, to je vždycky odraz společnosti. A Slovensko v tomhle bylo podobné tehdy spíš Chorvatsku a Srbsku možná, zemím, které ale všechny zažívaly nezávislost. My nemůžeme jako zapomenout, že zatímco Češi se po tom roce 92, 93 cítili, že, a vidíte to na vlajce, já jsem vexilolog, vidíte, a to je taky výraz společnosti, my jsme si nechali tu vlajku a nikomu to nevadilo a nepotřebovali jsme žádnou jinou vlajku, tak Česká republika mentálně byla pokračováním Československa z pohledu Čechů. Na Slovensku to bylo jinak a to tu politiku samozřejmě muselo ovlivnit a nahrálo to Vladimíru Mečiarovi, aby dělal to, co dělal. Takže my jsme chvilku měli pocit, že se rozcházíme. Co je smutné pro Českou republiku, že pak podle mě od roku 2002-2006, prostě od začátku tisíciletí, bohužel podle mě v té stranické politice dochází k tomu, že ty země se přibližují, respektive existuje taková jako polopopulární teze, která říká, že Česká republika teď jenom v nějakém fázovém zpoždění kopíruje Slovensko. Vzhledem k tomu, že máme letos parlamentní volby, tak bych řekl, že to není úplně, a vzhledem tady k auditoriu, jako dobrá zpráva, ale skutečně v roce 2010 se ve volbách parlamentních v České republice uděje to, že začne se najednou objevovat něco, co bych mohl nazvat slovenskými stranami. Protože do té doby u nás byly politické strany klasické, řekněme západoevropského typu, jak paní docentka říkala, ODS a ČSSD, k tomu lidovci, a byla chvilka, kdy parlament byl pětistranický a byly tam jenom zavedené politické strany, včetně komunistů. O nich si můžeme myslet, co chceme, ale jsou to politické strany. Pak se najednou děje to, co na Slovensku vlastně začalo už od roku 92, začínají vznikat takové ty strany na jedno použití, někdy se tomu říká podnikatelské strany, typické zase, to už by si někdo z vás možná mohl pamatovat, Věci veřejné Víta Bárty. A vlastně, jak my jsme byli výkladní skříň v tom postkomunistickém regionu stranické politiky, tak to od toho roku 2010 končí. Věci veřejné, TOP 09, a to ještě byly jako pěkné příklady tady té antistranické politiky nebo vznikání stran jednoho muže, jedné ženy, taková u nás asi nebyla, ale dejme tomu. Dneska vlastně jako, a tím zakončím tady tohleto úvodní expoze, když si vezmete, že naše dneska největší politická strana, která tenhle ten směr kopírování Slovenska, ale toho mečiarovského Slovenska, tak se jmenuje ANO a na Slovensku strana ANO byla v parlamentu o pár funkčních období předtím, tak je to hříčka, ale na druhou stranu je to do určité míry výraz toho, že my skutečně jsme se začali Slovensku přibližovat tím, že když to řeknu jako v nějakém modelu, tak Slovensko v tom, jak tam funguje politika, kdy ty strany nejsou příliš zakořeněné ve společnosti, jsou málo početné, jsou to v podstatě, když to zase řeknu zjednodušeně nepolitologicky, takhle v sobotu dopoledne jako fankluby svých předsedů,
Já teď sleduju každý den facebookový profil Igora Matoviče. A ze zvláštního důvodu. Já jezdím každý rok v létě na dovolenou jako konzervativec na stejné místo do Chorvatska, do nějaké obce, no to je část obce, která se jmenuje Ražaň, kterou teď na Slovensku skoro každý zná, tak sleduji, jak se Igor Matovič chodí, tu je u majáku, kam chodím s dětmi, tu je tam, takže a to je příklad, Igor Matovič je příklad toho, že i ta pravá část politického spektra, která u nás odolává té jako antistranické notě a jako změně stran v nějaké fankluby předsedů, tak na Slovensku tohleto vlastně s koncem Dzurindovy éry, kde to SDKU ještě můžeme, když zavřeme řadu očí, tak můžeme považovat za politickou stranu klasickou, ač teda tam byly nějaké problémy, tak všechny další od středu doprava politické strany na Slovensku s výjimkou KDH, které tak kopíruje naše lidovce do určité míry a tak vypadává z parlamentu, vrací se, tak to politické strany klasické nejsou, tak u nás tohleto se objevuje taky, ale nezasáhla to ještě tu pravici, ač třeba TOP 09, když vznikala, tak byla taky takový příklad, ale ta se vlastně pak podle mě vyvinula do něčeho, co připomíná jako strukturálně to Dzurindovo SDKU. Ale vlastně to Dzurindovo období je takovým zlomem, kdy na Slovensku to zasahuje i pravici a u nás to začíná, my se k tomu vyvíjíme víc a víc a jak říkala paní docentka, ona vyzdvihovala, že my máme ODS, což skutečně je jedna z nejstabilnějších, neříkám to proto, že řada z nás tady jsou členové té strany, ale je to i politologicky. V postkomunistické Evropě je to naprosto výjimečná strana, která vydržela 30 let. Nenajdeme vlastně žádnou další, klasicky jako pravicovou, KDH, dejme tomu, ale to je už trošku něco jiného. Ale bohužel, z hlediska politologie a teorie politických stran, ta ODS je už taky u nás jediná. Vlastně zahynula sociální demokracie, a teď se jakoby drápou z hrobu komunisté, ale už vlastně přelakovaní na nějaké hnutí, takže my jsme bohužel pro vás i pro nás začali Slovensko kopírovat a děláme to zatím důsledněji a důsledněji. Ale keď teda hovoríte, že ten prelom nastal v roku 2010 a že vtedy Česká republika nejakým spôsobom začala kopírovať Slovensko, ale zase to bol taký zlom v tom čase v celom západnom svete, kedy v dôsledku finančnej krízy a tak ďalej bol ten nástup populizmu v podstate všade, čiže či sa nedá povedať, že tam Česká republika vlastne šla len s tým prúdom, ktorý bol v celom západnom svete, kdežto Slovensko tento trend malo už 20 rokov skôr. No, na tomhle, co vy říkáte, by se dalo dovozovat, že my do toho roku 2010 jsme byli opravdu západ, protože já nevím, ono to začalo ve východní Evropě v Lotyšsku, kde vznikla nějaká strana Hospodář, vedla to nějaký takový černí šerifové, bezpečnostní agentura si založila stranu a vyhrála volby. To se stalo podle mě v roce 97 nebo 3 možná, to si teď přesně nepamatuju, ale v té východní Evropě to trvalo hrozně dlouho a my jsme si vlastně, to byla taková ideologie Václava Klause, která nebyla zase tak odpudivá jako ta dnešní, a že my jsme jako výjimka. To byl příběh české transformace, ideologicky byl, Češi jsou výjimka, on neměl rád Vyšegrád, abych tady pozdravil našeho sponzora, protože měl pocit, že nás to tahá na východ, jako Českou republiku. Ale teď teda on to dělá jako párem koní, nebo několika páry, ale tehdy se mu to nelíbilo a my jsme do té doby v těch stranách výjimka byli, ale pak to skončilo. Je zajímavá teze, co vy říkáte, že to bylo pod tíhou té hospodářské krize. Já si myslím, že to bylo jako vyčerpáním se toho stranického systému do určité míry, že to, ale souvislo to. Ak môžem, tak zo pár poznámok mi teda povedať, tak áno, no, Andrej Babiš je ten najnešťastnejší import zo Slovenska, možno pre Českú republiku. Ale aby som to trochu vyvážila, tak nedávno, a bol to váš odborník Jiří Příban, ktorý povedal, že zase Pavol Hollander, ktorý bol istý čas na Ústavnom súde Českom, tiež zo Slovenska, bol ten opačný príklad, ten úspešný
import. No, samozrejme, všetko toto je tak, ako ste to povedali. Možno ja by som ešte posunula ten začiatok toho rozpadu, nejakého takého uprataného vývoja tej českej politickej scény, možno ešte do toho momentu tej opozičnej zmluvy medzi Klausom a Zemanom, ale možno naozaj ten populizmus nastúpil potom v plnej sile neskôr. Niektorí západní kolegovia hovoria, že stredná a východná Európa, že ako keby určovala tie trendy aj oveľa širšie, hej? Že vlastne ten nástup aj, neviem, radikálnej pravice alebo vôbec týchto nepolitických, politických strán veľmi výrazného populizmu, ktorý vidíme aj naozaj v tých etablovaných západných demokraciách, ako keby my sme boli tí, a teraz nemyslím len my Slovensko, ale táto časť Európy nejaký trendsettery. Takže asi toľko, možno ešte k tej faktografickej stránke. Naozaj slovenská politická scéna je mimoriadne premenlivá. My sme snáď mali jediné voľby, ktorých by nenastúpila a nebola úspešná nejaká nová politická strana. To bolo, myslím, v roku 2006. Ale inak každé ďalšie voľby, či už úplne nové strany, alebo odštiepené strany, alebo proste nejaké nové formácie, tak v každých voľbách akoby tam bola ten dopyt po novosti alebo nejakej novej nádeji, keď už tí všetci iní sklamali, tak je tam prítomný, a to, že sú tie strany naozaj mimoriadne personalizované a tak, ako ste povedali, fankluby svojich lídrov, no koľko tých strán prežilo svojich lídrov, hej, to je úplné minimum, proste vo chvíli, keď ten líder, otec zakladateľ tam nie je, tak tá strana sa vlastne nejakým spôsobom vlastne roztápa, alebo stáva sa nerelevantnou. Pán Sokol, teda, ak som správne pochopil, vyslovil tézu, že tá odlišnosť, najmä, tak berme to teraz do toho roku 2010, v tom politickom systéme medzi Slovenskom a Českou republikou, bola daná v podstate tým, ako ju nastavil ten v úvodzovkách otec zakladateľ, a v tom, ako si ten politický systém predstavoval Václav Klaus versus Vladimír Mečiar, samozrejme trochu zjednodušené. Tak to by bola potom otázka na vás, pani docentka, že myslíte si, že to bolo skutočne dané tými okolnostiami pri rozdelení Československa, alebo je to dané nejakými lepšími historickými naratívmi, ktoré prevládajú v mentalite slovenskej spoločnosti? Skôr som povedala, že to rozdelenie Československa bolo dôsledkom nejakých hlbších faktorov, ktoré fungovali. A naozaj, ja by som tu mohla byť vaša, možno niektorým dokonca stará mama, takže si to veľmi, veľmi dobre pamätám, presne ten obraz toho, jak sedia pod tým veľkým stromom, že vraj ho už tuším vyrúbali, ale Vila Tugendhat stojí. Ako pre nás federalistov vtedajších, to bol naozaj veľmi, veľmi bolestivý moment, lebo sme si uvedomovali, že nielen to, že sa teda rozchádzame, ale aj to, s akým politickým vedením vlastne Slovensko začína. Hej, akože to bol veľký problém, lebo 1. januára 1993 bolo jasné, že proste toto je ako historická realita, že tam vlastne nemá nejaký význam niečo riešiť, ale vtedy sa vlastne všetky tie pohľady už otočili dovnútra krajiny a bol problém to, že kto tú krajinu vedie, hej, že je to HZDS a Vladimír Mečiar, ktorý potom v podstate celé 90. roky až do toho roku 98 určoval ten vývoj Slovenska. No, tak určite tam to, čo si aj povedali, ten narratív
takej, akože my nechceme tú radikálnu ekonomickú transformáciu, hej, my chceme mäkšiu transformáciu. Potom problém bol aj to, že to nebola veľmi čistá hra zo strany tých politikov, hej, oni tak lavírovali ako samotný Mečiar. Jednak malo byť referendum o rozdelení, čo dodnes sa s niektorými mojimi kolegami sporím, že ja si myslím, že je dobre, že nebolo, lebo by to dopadlo možno tu v neprospech Československa, na Slovensku v prospech Československa. Neviem, ako by sa to potom riešilo, ale to je jedno. Proste bolo to politické rozhodnutie, ale to, akým spôsobom to bolo komunikované a zdôvodňované, bol naozaj ten taký nacionalisticko-socialisticko, neviem, ešte možno aj nejak národno-socialistický narratív za tým celým, hej, a veľmi teda nejednoznačný. Čiže ako odpoveď na vašu otázku je tá, že skôr teda tie hlboké štrukturálne dôvody nejako prispeli k tomu rozhodnutiu. No a samozrejme politické elity na jednej aj na druhej strane mali na tom zhodu. De facto víťazi volieb v 92. roku boli vlastne v tomto zajedno. Ešte keď ste hovorili o tom, že ako Česká republika v určitých momentoch viac menej možno kopíruje ten vývoj, ktorý bol na Slovensku už skôr, tak povedal by som, že súčasná situácia na stranickom spektre v Českej republike sa dá do veľkej miery porovnať k tomu, čo bolo na Slovensku v 90. rokoch. Pretože vtedy nie, že by na Slovensku tie štandardné strany neboli, ale všetky sa v podstate boli nútené postaviť sa do jedného šípu proti tomu veľkému populistickému hnutiu a dopadlo to tak, že všetky museli byť vo vláde po tom 98. roku vlastne spolu bývali dizidenti s bývalými komunistami. A to mi príde, čo je niečo podobné v súčasnosti, keďže je tuto veľké populistické hnutie ANO a na druhej strane vlastne do tej vlády, ktorá vznikla po voľbách v roku 2021, vlastne vyšla široká koalícia strán od Pirátov po ODS. Že v tomto možno by sa dali hľadať nejaké paralely? Určitě. Ten vítěz posledních voleb do Poslanecké sněmovny v České republice, parlamentních voleb, Spolu, je v podstatě kopie SDKU. Koalícia. Skoro ze vším. A tenhle ten postřeh, který jste zmínil, vlastně v České republice je velmi důležitý a zvlášť jakoby mezi voliči a funkcionáři ODS se na něj vlastně zapomíná, protože ta vláda je v České republice brána jako pravicová. Tím, že největší strana je taková jako čistě pravicová, tak si spousta lidí myslí, že to je vláda pravice, přestože jako Piráti to je pro mě paralela k začátkům progresivního Slovenska, než se progresivní Slovensko nějak rozšířilo a získalo nové voliče, kteří s ním možná jako vlastně nesouhlasí, ale volí ho jako sněhovou kouli nebo menší zlo, nebo prostě toho, kdo může tomu protihráči vzdorovat. To, že my máme takovouhle vlastně vládu, jak se říká v jednom starém českém filmu, kdo má kravatu, jde za rakví, to znamená prostě všichni, kdo se namanuli, tak vládnou proti Babišovi a jeho nějakým jako satelitům. A to je ale doklad toho, jak my jsme vlastně to Slovensko nechtěně dohnali, že to, co právě nám připadalo v 90. letech, když se to dělo v Rumunsku, Rumunsko je taky velká paralela s tím Mečárovským Slovenskem a ono to, co se děje dneska v Rumunsku, vlastně dokazuje, že to tam funguje furt dál, tak nám to připadalo, že to se tady nikdy nemůže stát, protože, jak říkala paní docentka, tady to bylo pravice-levice a přestože jsem psal dizertaci na volební geografii, tak Andrej Babiš, co se týče voličů, je dneska, a trvá to už 1 nebo 2 volby zpátky, jako 100% dědicem sociální demokracie. Což je v tomhletom Andrej Babiš není Vladimír Mečiar volebně. Andrej
Babiš je Robert Fico. Strana, která s nějakým populistickým narrativem vyluxovala levici. V České republice jsou nějací novináři a jako myslitelé, kdybych je chtěl povýšit, kteří blouzní o tom, jak Andrej Babiš má někde nějaké pravicové voliče a láká pravicové voliče. Není to pravda. Průzkumy zavedených agentur, jako je Ipsos, celosvětových, ukazují, že tam není žádný přechod, že když někoho zklame u nás pravice, nebo pravice v širším slova smyslu, abych se taky nechal chytit do té pasti, to znamená vládní strany, tak ti lidi odchází k nevoličům. A my jsme vlastně po tom pravolevém rozdělení, které bylo trochu průchozí, tam byli voliči, kteří přecházeli ODS, ČSSD, ač nám to jako politicky lidem zajímajícím se o politiku připadá neuvěřitelné, tak se to dělo. Dneska je ten příkop daleko větší, je vlastně stejný jako na Slovensku, že ti voliči nepřecházejí, ale ANO je dědicem levice, ačkoliv přijalo takovou rétoriku Mečiara a Fica, takže tímhletím způsobem se to posunulo a samozřejmě to, co teď vidíme v České republice, kdy ta vláda není populární a půjde do voleb jako v situaci, která bude komplikovaná, to zase si neříkejme, že ne, tak je to právě způsobeno tím, že to je široká koalice, nebo byla to koalice od nejlevicovější varianty sociálních liberálů v podobě Pirátů přes socialistický stan až po prostě pravicovou ODS. Zároveň tam máte to, co tady ještě jsme tolik neřešili, že Česká republika v těch 90. letech byla vlastně jenom rozdělena pravice levice a tehdy byl moderní takový graf politologa Kyčlta, kde na Slovensku už to bylo jinak, kde máte jako existují takové ty legrace na internetu ohledně filmu Pelíšky, tak to je Kyčl převedený pro amatéry, kde máte prostě autoritativní pravice, demokratická pravice a to stejné na levici. Tak u nás to nejdřív vlastně jako byla jenom úsečka ta politika a teď se to víc posunuje taky k tomu, že to máte jako ty 4 kvadranty. A to se u nás taky mění, ač si myslím, že je to u nás furt slabší než na Slovensku, ale už vám vrátím slovo, ať neodbíhám furt někam dál. Možno k tým kvadrantom, lebo to je momentálne ako veľmi zaujímavá situácia na Slovensku, kde vlastne pre tú stredopravú politickú časť spektra, kde ako svojím spôsobom patrí aj to PSK, hej? A to práve preto, že tá lavica sa stala svojím spôsobom nadávkou, hej? Že vlastne Robert Fico ju do tej miery zdeformoval a zneužil a tiež povysával všetky tie menšie lavicové strany. Takže dnes, ako keď sa pozrieme touto mriežkou 4 kvadrantov, tak na Slovensku sa všetci tlačia v tom konzervatívnom, hej, aj tá lavica je vlastne konzervatívna. A to, čo by teda malo byť akože liberálna lavica, hej, tá, čo možno teda nejaký zárodok sú, alebo ani nie zárodok, ale strana Piráti, tak to vlastne na Slovensku nie je, hej. U nás sú v podstate ten jeden kvadrant, ktorý označuje liberálne hodnoty, čiže tie Green Alternative a neviem čo, ešte liberál, ale zároveň je teda ekonomicky lavicový, tak nie je ani v rámci politickej scény, teda hodnotenia politických strán, ale ani voliči sa tam nezaraďujú, keď to takto prekrížime. A teda strana Smer, no to by bolo ako tie metamorfózy tejto strany, hej, od nejakého, čo sme nazvali stredový populizmus, potom naozaj ekonomická lavica, keď Fico, teda tá strana nedávno mala už 25 rokov, ale
keď sa profilovala ako ľavicová, bolo proti ešte reformám tej druhej Dzurindovej vlády. Hej, vtedy sa tvárili, že sú ľavica. Až po dnešnú teda naozaj stranu, ktorá je ako sa profilom tých voličov práve v tých kultúrno-etických a aj zahranično-politických otázkach približuje radikálnej pravici. Hej? Čiže a stále zároveň tí voliči a aj tá strana ako prezentuje ľavicovosť v ekonomických otázkach. Teraz dokonca neviem, či je to známe aj v Čechách, že to už nie je sociálna demokracia, teda tá druhá časť toho názvu, ale slovenská sociálna demokracia, takzvaná rustikálna, nie bruselská. A teda asi takým rukolapným indikátorom toho, kde sa tá strana posunula, je to, že 5 jej poslancov a poslankyň v Európskom parlamente vlastne nepatria do tej socialistickej frakcie. Hej? Sú nezaradení, takže sú vlastne svojím profilom naozaj nejaký zvláštny hybrid, tak môžem povedať, politického stranictva. Ještě vám do toho skočím, pardon. Tam ještě jakoby vlastně moment té geopolitiky, kdy mě jako neslováka připadá jako zvláštní moment, takové jak vynoření se mloků u Národního divadla, u Čapka, když se slovenský nacionalista Fico začal kamarádit s Viktorem Orbánem. My teda, abychom zase si nemysleli, že jsme nějací jako tady lepší, tak my máme obdobný příběh a to je Václav Klaus jako kamarád německé AfD. To se prostě jako otočily věci, které byly předtím úplně nemožné. Teraz je vlastně Andrej Babiš vo frakcii Patriotis FPÖ, která byla za reviziu Benešových dekretů. Přesně tak, a Václav Klaus, který jako politicky je dědic prvorepublikové národní socialistické strany, tak a je vlastně zastánce takového jako českého nacionalismu proti německého. To byl vždycky, on to v těch 90. letech trochu skrýval, ale pak mu to začalo ujíždět, jak stárl, tak vlastně taky jako dneska jako vychvaluje AfD a jeho koně, ta strana, nebo ona to není úplně strana, motoristi sobě, tady tahle ta partička jeho příznivců, tak ti taky jako vidí vzor v... Jo, my tak jako nepociťujeme, že Orbán je proti Benešovým dekretům, to se tady nikdy moc nechápalo, protože to nás jako v České republice se po rozdělení nedotýkalo. Ale to snad jenom Jan Zahradil vždycky jako by na to upozorňoval, když ještě si myslel, že Viktor Orbán je zlý člověk, než taky následoval velkého vůdce a zjistil, že to je skvělý člověk. Tak vlastně u nás je ta paralela s těmi Němci, když my jsme si německou menšinu jako odvezli pryč, takže to není tak. Ono je vlastně hrozný, když pak v prezidentských volbách na Slovensku většina Maďarů volí kandidáta té nacionalistické levice, tak je vidět, že se to tady v té střední Evropě zamíchalo. Ale zase je pravda, jak jsme si už tady říkali, že ono to kopíruje, nebo možná předchází tomu vývoji na západě, jenom proto, že tady ty strany nebyly tak jako zakořeněné kvůli komunismu ve společnosti, tak tam to trvalo díl, takže my v tomhletom jsme jako nechtěný předvoj, že se tyhle věci dějí. A u nás je to vlastně podobné, ti Piráti se podobně jako progresivní Slovensko stydí za to, že jsou liberální levice a neříkají to, protože jsou jakoby... U nás jsou dvě vlny toho, a to je na Slovensku stejné, proč levice je sprosté slovo pro spoustu lidí, komunismus a potom Fico lomeno Babiš, jo, že oni už na některých radnicích velkých měst ti Piráti s Anem vládnou a rozumí si. Já jsem z Prostějova, což je bohužel v Olomouckém kraji, že Olomouc je hlavní město našeho kraje, bohužel, a tam na radnici už tahle koalice vládne, jo, a těch příkladů je víc. V Plzni taky z 6 největších měst ve 2 minimálně vládne ANO a Piráti a tam nemají problém, takže oni jako vlastně se nakonec v té levicové politice shodnou, ale v tom, co pak hraje roli na celostátní politice, tak už to samozřejmě nejde. Tým, ako ste sa dotkli geopolitických súvislosti, tak ste mi nahrali na ďalšiu otázku, pretože chcel by som sa dotknúť aj toho, tých viacstranných vzťahov medzi vládami, ktoré nastali od posledného roka. A
A samozrejme, že tým spúšťačom bol odlišný postoj vlád k ruskej agresii na Ukrajine. Ale je to vlastne unikátna situácia, pretože tie vzťahy medzi českými a slovenskými vládami boli vždy nielen navonok korektné, ale vždy tam bola aj tá spolupráca. A to napriek tomu, že väčšinou sa z hľadiska toho politického neprekrývali, pretože väčšinou, keď vládla na Slovensku pravica, tak v Česku vládli sociálni demokrati s výnimkou rokov 2012, ale napriek tomu tam tá spolupráca bola veľmi úzka. Čiže myslíte si, že je to naozaj len kvôli tomu, že tá geopolitická situácia je naozaj taká vyhrotená, že západný svet je do veľkej miery v existenčnom ohrození a pod tým sa to teda nejakým spôsobom muselo byť na prvok, alebo je za tým niečo viac a sledujeme nejakú väčšiu paradigmálnu zmenu? Ako sledujeme paradigmálnu zmenu, to určite, ale myslím si, že tento, ako nazvem to, nejaký konflikt alebo nejaký názorový nesúlad teraz českej a slovenskej vlády vo veci tej geopolitickej orientácie a zahranično-politických tém má naozaj korene v tom, ako sa k zahraničnej politike postavila táto vláda. Hej? Že ja si viem predstaviť, že keby povedzme v tomto existoval nejaký konsenzus a teda opravte ma, ak si myslím, že ak by aj došlo k nejakej politickej zmene v Čechách, že tá miera, a teraz to zjednodušene nazvem proruskosti, hej, ako proruského nejakej orientácie, alebo určite nie jasne prozápadnej, že by zďaleka nebola taká v Čechách, ako ju dnes vidíme na Slovensku, lebo jednoducho si myslím, že by to nemalo oporu v istej časti toho slovenského elektorátu. No ale ja si myslím, že tie mnohé veci, ktoré vidíme od nástupu Roberta Fica v tejto oblasti, ja chápem, že pre českú vládu je aj politicky, aj zahranične politicky, aj marketingovo dôležité sa od toho nejakým spôsobom dištancovať. Lebo aj to spojenectvo s Orbánom, ktorý už vlastne túto politiku drží od svojho nástupu v roku 2010, ale aj rôzne tie, nazvem to teraz, excesy, stretnutie s Putinom, vyhrážanie sa, zablokovania protiruských sankcií, celkový postoj k Ukrajine, vykresľovania Zelenského ako nepriateľa Slovenska a tak ďalej, hej, nejdem teda robiť celý inventár ako týchto vecí, ktoré naozaj v veľkej časti Slovenska vadia, ale Fico napriek tomu, a môžeme ako špekulovať, že čo ho k tomu vedie, tak ja si myslím, že to bolo dôležité sa voči tomu nejakým spôsobom vyhraniť. Ako to je bez debaty, ale nevidím to možno ako súčasť teraz tých veľkých zmien. Ono sa to možno stane súčasťou tých veľkých zmien, ako je teraz prípadné vycúvanie Spojených štátov z NATO, európska obrana a tak ďalej. Áno, to budú obrovské zmeny. A naozaj som dosť zvedavá, ako český postoj k tomu je jasný. Slovenský postoj, no keby som chcela byť optimistka, tak poviem, že ešte nie je celkom jasný, hej, aby som teda nepovedala, že je úplne odmietavý. Tak kdybych odpověděl na to, nebo pokusil se odpovědět na to, na co vy jste se ptala, co vy jste říkala. Já myslím, že zaprvé určitě platí, že ta odlišnost postoje těch vlád má určitý základ jako v jiných postojích veřejnosti, protože když se díváte na průzkumy
toho, kdo může za válku na Ukrajině ve stejnou chvíli vždycky v České republice a na Slovensku, tak na Slovensku je jednoznačně jako větší. Tam už dlouho platí, že víc lidí si myslí, že za to může Ukrajina než Rusko. Alebo Západ eventuálně. Nebo kolektivní Západ, jak říká Vladimír Putin Západ, a jeho přisluhovači v našich obou zemích, tak to se samozřejmě, přestože se u nás taky ta atmosféra vyvíjí, my teď sledujeme ve volební kampani, že se ta atmosféra vyvíjí jako proti Ukrajině v takové zemi, jako je Polsko, tak u nás to jde pomaleji než na Slovensku a stále si myslím, že to u nás ještě nepřevážilo. Vláda Petra Fialy musí dělat tu politiku vůči Ficovi takovou, že zvlášť voliči Spolu jsou v tomhle jednoznační. U nás, a to je, vy jste o tom mluvila, už u toho Musila, česká společnost, respektive ten náš svět politický, který my tady reprezentujeme jako MK, nebo k němu patříme, abych neříkal, že ho reprezentujeme, tak pro něj je rok 68 jako obrovskou, to je jako druhý Mnichov, je to jako klíčový okamžik našich dějin, který se při té válce na Ukrajině znovu projevil. Slovensko má rok 68 spojeno s tím, že třeba dostalo federaci. Jako u nás je to čistá černá, na Slovensku někteří lidé mluví tak, že to zase tak, až taková tragédie nebyla, konečně jsme si vymohli a tak dále, až to třeba bylo pofidérní, tak ale jako ty instituce rozhodují do nějaké míry, i když jsou vlastně tady jako nakašírované v tom komunistickém režimu. Chtěl bych být optimista jako paní docentka ohledně toho, že když vyhraje Andrej Babiš a bude vládnout s podporou motoristů, komunistů, komerčních fašistů a dalšího, tak že to bude lepší. Lepší to bude v tom ohledu, že když se podíváte jako na odstíny šedi v případě středoevropského populismu, tak Viktor Orbán tomu, co dělá, věří a koncept Viktora Orbána je konzervativní revoluce jako v maďarském stylu. S podtržením 4krát souhlasnou vlnovkou Václava Klause toho v maďarském stylu. V tomhle je jako Orbán trochu podobný Kačinskému, i když se dneska jako rozešli v mnoha věcech. Pak je brzký nebo raný Fico do atentátu, který byl stejný jako Andrej Babiš, to znamená kšeftař bez hodnot. Teď já nevím, jestli to je další jeho jako populistické přebarvení chameleonské, nebo s ním ten atentát pohnul jako s Trumpem a teď se zdá, že on se jako proměnil. Ať už to je navenek nebo vevnitř, to je vlastně jedno, ale stále to není Viktor Orbán, to vidíme v evropských institucích, kde Slovensko zatím nikdy ještě nehlasovalo v Evropské radě s Maďarskem v těch klíčových věcech. Vždycky, jo, a Kaliňák nakupuje zbraně z Ameriky, Slovensko narůstá, prodej zbraní nikdy nebyl tak veliký jako teď, takže oni jsou v první řadě kšeftaři. Kaliňák je toho, mimochodem já si pamatuju, když jsem pracoval jako parlamentní tajemník jednoho českého ministra vnitra, jak mi vždycky říkal, jak ten Kaliňák je super, jo, takže a to byl to samozřejmě člen ODS, ten ministr vnitra, ono jich moc nebylo, takže na to přijdete, tak že byly doby, kdy vlády ODS si s tím Ficem nakonec jako nebyl tam problém, jak vy jste to říkal, jo? Sice doma se dělala jiná politika, měli jsme rádi Mikyho Dzurindu, ten jezdil na naše sjezdy, ale dalo se to prostě jakoby, dalo se žít a vlastně jsme byli kamarádi a ten Visegrád fungoval. To už teď není. Andrej Babiš se taky posunuje jakoby od komerčního populisty k takové jako hře na ten kvadrant národního konzervativismu, který teda podle mě nemá s pravicí nic společného, říkejme tomu tak. Nevím, kdo je to v těch pelíšcích, jo, to je Kodet. Ale teda jako, to je mnohem horší ve skutečnosti. Takže k té změně určitě dojde. Andrej Babiš je politik průzkumu, on nebude krvácet za Ukrajinu. S českými zbrojaři nemá teď úplně nejlepší vztahy, ale to se může změnit. Oni už za ním jezdí do Průhonic, jak jsme si přečetli v novinách. Takže to bude jakoby Fico light v tomhletom. Změna bude, ale poslední, čím to uzavřu, bude to lepší, protože když se podíváme na minulou slovenskou vládu, tak Igor Matovič, můj oblíbený turista z Ražaně,
genius kampaní a nejhorší člověk, co může vládnout pro pravici, tak ten taky nakupoval ty Sputniky. To by jako pravicová vláda v České republice, to ne, že by jako ho pak lidi nechali vykrvit ve volbách. To by skončil druhý den. Kdyby Petr Fiala teď nakoupil Sputniky, kdyby vypukl druhý covid, zase by někde v té Číně jim to uteklo, a Petr Fiala by nakoupil Sputniky, tak by se to letadlo by se nemuselo vracet do České republiky. Matovič ještě poměrně dlouho fungoval potom. Takže je to odraz nějaké odlišnosti, ale i tady platí, že my bohužel doháníme v tomhle Slovensko, protože před 20 lety představa, že bude v České republice jako silná část společnosti, která bude obdivovat Rusko, to bylo nemyslitelné. Ta generace, která zažila rok 68, typu moje maminka, jako by to nedopustila. Teď už se to ale mění a voliči SPD a velká část voličů ANO vlastně to Rusko má ráda. Neví, o čem mluví, nikdo z nich by tam nechtěl žít, nemá doma žádný ruský výrobek, ale mají pocit, že Vladimír Putin je ten, který nás zachrání před dekadentním progresivistickým západem. Měla by asi vláda platit cestovky, které by je tam vozila. Ano. Ale bohužel je to tak. A my v tomhletom to Slovensko doháníme a Andrej Babiš na to bude reagovat a bude dělat takovou politiku ani ryba, ani pes. Ale jednu dôležitú vec ste spomenuli a to treba ešte možno počiarknúť, a keď sme aj na začiatku hovorili o tých odlišnostiach, že naozaj ten vzťah k obdobiu normalizácie, čiže tomu, čo nastalo práve po auguste 68 až po rok 89, je na Slovensku diametrálne odlišný u veľkej časti populácie, čiže je na čo nadviazať v tej nostalgii za tými dobrými časmi ako socikovskými. Takže tento sentiment asi zdieľa väčšia časť obyvateľstva, dokonca aj tých, ktorí vtedy ešte nežili a teda nemali tie všetky údajné výhody toho obdobia. Ale čo v tej kolektívnej pamäti a v tej politike kolektívnej pamäti vidím ešte ako závažnejší problém, je snaha do istej miery teraz zo strany práve Smeru bagatelizovať práve aj ten november 89. Že oni teraz celkom zámerne, už neviem, 2-3 roky po sebe, 17. novembra 89 robia svoj zjazd, výročný zjazd strany, absolútne ignorujú akékoľvek teda pripomínania tohto historického dátumu a teda postupne tak z toho nejak celkom vedome odkrajujú. Takže asi aj to je jedna z tých vecí, ktoré sú teraz v týchto postojoch alebo v tom, na čom sa lámu tie geopolitické postoje, asi dôležité. Inak také malé self-promo, my sme práve pre Vyšehradský fond robili výskum vo všetkých 4 vyšehradských krajinách, teda my teraz myslím ako Inštitút pre verejné otázky, a je mi ľúto, že som to teraz nedoniesla. Bolo to v záveru roku 2023, vyšlo to aj knižne, je to na stránke Inštitútu pre verejné otázky, sa to dá stiahnuť a práve tam teda sa nádherne ukazujú tie rozdiely vo vzťahu k Rusku. A teraz povedzme Slovensko, Maďarsko to vnímajú naozaj s veľkou mierou tolerancie túto krajinu. Ale to, aký postoj je k Rusku v Poľsku, hej, ten zásadný dištanc, tá zásadné odmietnutie tejto krajiny, tak na to nedočiahne ani česká verejnosť, no, tak by som povedala. Protože my máme část společnosti, která už to nezdílí. U nás právě to. A ta narůstá. Na druhou stranu my nemáme třeba ten proud Jána Černogorského. My jak nejsme katolická země, tak u nás není takovej ten proud jako křesťansko-konzervativní, toho mesianistva, který vlastně by říkal, že to Rusko nakonec je taky křesťanská země. Putin přece občas chodí do kostela. To jako u nás není, takže díky tomu je to u nás stále ještě slabší. Tak prosím, že se na otázky z publika, tak na rozsah asi prvý. Prosím, že
Takže dobrý deň, ďakujeme pekne, že ste prišli, bola to obohacujúca diskusia. Ja by som chcel otvoriť trošku možno takú nepríjemnejšiu tému a je to hlas menšiny, ktorá rozhodovala v minulosti vo voľbách a je to otázka maďarskej menšiny. Viem, teraz každý sa bude smiať. To je práve otázka na vás, pani docentka. V minulosti sú... Pre kontext len rýchlo vysvetlím, že sme mohli v minulosti vidieť nejaký pokus o spájanie alebo povolebnú spoluprácu napríklad so stranami, ako to bol Richard Sulík z SNS sa pokúšal s Andrejom Dankom, je to známe, alebo napríklad Progresívne Slovensko so stranou Hlas. A dnes vidíme, že za alianciu bol zvolený nový predseda, je to László Kubík, ktorý napríklad v prvej Ficovej vláde, keď sa diali dosť veľké zverstva voči maďarskej menšine, spomeňme si napríklad na Malinovu alebo útok na fanúšikov Dunajskej Stredy, tak on prišiel o slovenské občianstvo. Ja si osobne myslím, že by sme mali, alebo teda naša barikáda by sa mala pokúsiť s ním komunikovať, pretože on sa nevyjadril zatiaľ ešte ani na jednu, ani na druhú stranu. Jediné, čo o sebe povedal, že je akýsi konzervatívec, že myslíte si, že mala by súčasná opozícia s nimi začať viesť nejaký dialog, že má nejaký zmysel, alebo je to už nejako zavrhnutá, alebo je to strana, ktorá už proste patrí skôr do súčasnej vládnej koalície. Ďakujem. No, ja ten profil aliancie až tak nepoznám, ako viem, že napríklad voliči aliancie v druhom kole prezidentských volieb väčšinovo podporili Petra Pellegriniho, hej? Takže ako ťažko tam možno hľadať nejaký prienik a asi na ten dialog treba dvoch. Ja mám pocit, že na tej možno menej stranickej rovine, že sa táto časť spoločnosti, teda myslím teraz tá opozičná časť dnešného Slovenska, ako snaží premostiť k maďarskej menšine, pretože na Slovensku sa udialo niečo veľmi, ako by som to povedala, veľmi nepríjemné v tom, že mám pocit, že odchodom Bélu Bugara a vlastne aj neúspechom toho konceptu nejakej občianskej strany menšinovej, že vlastne ako keby Maďari, teda slovenskí Maďari z toho verejného priestoru do veľkej miery zmizli, ale to je zodpovednosť väčšiny. Hej? Ja to teraz nehovorím ako na adresu menšiny, ale že dochádza ako keby k takému mentálnemu odsudzeniu, čo je do istej miery spôsobené práve aj tým nezáujmom slovenskej väčšiny o maďarskú menšinu. A teraz nemyslím len teda stranickú politiku, ale vidíme to, že je toho podstatne menej. No denník Gen sa snaží vydávať maďarskú verziu svojich novín, ale v tom celkovom pohľade, viete, súvisí to možno trochu aj s tým, že časť tej slovenskej maďarskej menšiny sa naozaj viac pozerá smerom na Orbána, na Maďarsko. A Orbán veľmi cieľavedomé, on je naozaj veľmi cynický politik a má svoju víziu, na rozdiel od toho nášho chameleóna možno, a robí veľmi cieľavedome túto politiku ako priputávania si a získavania Maďarov žijúcich na Slovensku. Takže uznávam, že by bolo veľmi prospešné, keby sa podarilo nejako vtiahnuť politickú reprezentáciu maďarskej menšiny opäť do veľkej politiky, nie len do tej komunálnej. Ale že či práve tento nový predseda aliancie, či je tam schodná cesta, lebo viaceré tie pokusy aj pred minulými voľbami, neviem, však tam bola aj taká koalícia Modrý s nejakou maďarskou stranou, s Mostom. Hej, no, že zdá sa, ako keby to nemalo podporu. A je to veľká škoda, lebo
práve maďarská menšina bola v tých rozhodujúcich rokoch zásadným pilierom a pomocou v tom boji o nejaké demokratické Slovensko. A tým, že došlo aj k tejto fragmentácii a došlo aj možno k istej radikalizácii aj tej časti tej maďarskej menšiny, tak sa to stratilo a dnes, keď sa pozrieme, keď sme robili výskumy v 90. rokoch aj potom ešte do 2010 a neskôr, tak Maďari sa vždy všetci do nohy zúčastnili na parlamentných voľbách. Dneska veľká časť, ako naozaj tá volebná účasť tam išla veľmi dole. Čiže obojstranne tam chýba nejaký motív, nejaká vzprúha na to, aby to bolo viac vidieť a že poznám viacerých ľudí z toho ešte liberálneho tábora maďarskej menšiny, tak to sú dnes takí osamelí bežci, ktorí nemajú už nejaký veľký vplyv na to, čo sa deje. A sami sú z toho frustrovaní. Já si to můžu, pro mě to je jako z České republiky, je to strašně zvláštní příběh, že byly v minulosti jako momenty, kdy mi připadalo, že kdybych byl Slovák, že bych volil jako tu maďarskou stranu, jo? No, protože to robili. To byla jako nejlepší, byly chvilky podle mě za těch 35 let, kdy to byla nejlepší pravicová strana na Slovensku. Béla Bugár byl můj oblíbený politik jednu chvíli, nejvíc slovenský. Ale tak jako vy jste mluvila, paní docentko, o tom, že někdy takové ty momenty té opoziční smlouvy, například, kdy se to v tu chvíli možná někomu nezdálo, ale na dlouhou dobu pak nastartují něco a skutečně jako problém české pravice je opoziční smlouva, protože skončila jakoby ta jasná polarizace a začaly vznikat různé nové strany a tak. Tak ale tohle vlastně ten Bugár nakonec udělal tím, když vstoupil do Ficovy vlády, tak je otázka, jestli to nebylo překročení toho Rubikonu. A pak ale v tom podle mě velmi důležitou roli jako hrají moderní média, kdy dneska pro ty příslušníky maďarské menšiny žít jako mediálně v Maďarsku vlastně nebylo to nikdy tak jednoduché a díky tomu se to vlastně jako rozpojilo a oni dneska podléhají tomu, co se děje v Maďarsku. A není to zase podle mě beznadějné, protože když se podíváte na exit poly při vítězství Matoviče, tak ten tam ještě velmi jako silně zafungoval. Tehdy to jako bylo vlastně pozitivní, jenomže to byl taky začátek toho, že ten monopol, oni se rozdělili, ale monopol maďarských stran těch velkých vlastně skončil. A díky tomu oni už se asi nikdy nedostanou do parlamentu, protože jim to rozebírají částečně slovenské strany, oni jsou ještě rozdělení, takže jestli se to ještě může vrátit, já to mám pochyby, ale to vidím jenom zvenku. Hej, aj keď ešte treba povedať, že Béla Bugár potom zohral ako v rámci tej koalície veľmi zásadnú úlohu pri teda donútení Fica odstúpiť po vražde Jana Kuciaka. A to zase bol problém aj slovenských strán a niektorých politikov, že mu nevedeli odpustiť, že išiel do tej koalície. Ale on si taky ale nevystoupil, že jo? On tehdy, kdyby vystoupil z té koalice, možná by se zachránil. No, možno, tak hej, to už sú také špekulácie, ale zatiaľ ako nevidím nejaký silný pohyb, ktorý by zvrátil toto, jak sa hovorí, to drifting apart, hej, nehovoriac o obrovských peniazoch, ktoré prúdia cez rôzne nadácie maďarské a dokonca priamo zo štátnych fondov na juh Maďarska. To je aj isté ako kupovanie si nejakej lojality vo vzťahu teda k maďarskému domovskému štátu. Máš niekto otázku? Jara? Myslím si, že tak tým bol... Jasná, áno, pracujem. Spomínali ste, že voliči pravice, ktorí boli sklamaní, tak prechádzajú do nevoličov. Ako si vlastne získať takého typu sklamaného voliča pravice, ktorý sa rozhodol vyvolať? Alebo čím ho zaujať?
bych měl odpovědět jedním slovem, tak strašením. Alebo založením novej strany. To já teda říct nemůžu a nechci, tady to druhý paní docentka má samozřejmě pravdu. To nehovorím, že by som ju ja zakladala, ale práve to, jak sa hovorí, akože tá atraktivita tej novosti. Hej, spomente si na Borisa Kollára, jeho stranu Sme rodina. Hej, voľte ma, ja nie som politik, ja už a tak ďalej. Proste získať sklamaných voličov môžu, hej, buď teda ich vystrašiť, alebo im ponúknuť nejakú novú alternatívu. Tady byly takové jako náznaky toho, že se to stane. Já teď, když jsem přijel z Prostějova, tak jsem viděl na nádraží tady v Brně, že tam bliká reklama jedné z těch nově zakládaných stran GEN, nějakého toho pana Rivoli, předtím člena ANO, teď jako si hrajícího na pravičáka. Zkoušel to reálně Miroslav Kalousek, který odešel z TOP 09. On by proto, jako v průzkumech by proto nějaký potenciál byl v České republice, ale ono to není tak jednoduché tu stranu založit, na to potřebujete nějakou jako infrastrukturu, když to řeknu tímhletím slovem, kterou nikdo nebyl schopný udělat. To znamená, to se podle mě už nestane do českých parlamentních voleb, aby vznikla nějaká strana, která by ty nespokojené voliče získala. Myslím si, že pro českou pravici teď jako nejlepším předvolebním tahem je to, co dělá Donald Trump, protože ti voliči, kteří odešli, tak minimálně z část se podle mě dá získat zpátky tím, že se prostě ta kampaň vyhrotí v závěru a průzkumy jako zatím úplně neukazují, že by se vrátili všichni, ale ona pak, když se rozjede ta sněhová koule, spolu minule vyhrálo volby, jakože bylo první díky tomu, že se nabalili lidi v závěru, kteří nikdy předtím pravici nevolili. Ti budou jako složitě, ty se budou získávat nejvíce složitě. Já si to pamatuju z Prostějova, když jsem stál na ulici a rozdával jsem lístečky Spolu, tak mi jako začali chodit v posledním týdnu lidi říkat, že nás budou volit, o kterých jsem věděl, to je členka strany zelených, to je úplně jako nikdy nevolila pravici. Tak tyhle ty jako získat bude složité, ale jako musí se o to ta pravice snažit a jako pak je výhoda té polarizace. Když ta polarizace je tak hluboká jako u nás nebo u vás, tak vemte si, že na Slovensku řada pravicových voličů šla volit prostě z našeho pohledu Piráty z progresivního Slovenska a vlastně jako to překousli, tak jako já věřím, že tady ten scénář může být v tomhletom podobný. Navíc ještě my máme výhodu, že máme vlastně jakoby 3 subjekty dneska, což v té vládě to komplikuje, ale až přijde volební kampaň, tak můžou zklamaní voliči Spolu volit STAN a vice versa, doufám, že opačně to bude víc, ale jako tady nějaké naděje jsou, ale jako jiný recept teď takhle v krátkosti nemám. Tam niekedy platí ten synergický efekt, že tá podpora v konečnom súčte je možno viac ako tie jednotlivé strany a myslím, že sa to aj vníma, akože toto by sme práve potrebovali aj na Slovensku, nejakú väčšiu spoluprácu, lebo aj progresívne Slovensko je síce aj ako najsilnejšia strana, ale tiež nie dosť silná na to, aby povedzme vládla. Čiže to, čo sa ako urobilo v tom 98. Hej, sme to volali, že koalícia koalícií. Hej, od SDK, Slovenská demokratická koalícia. Ďakujem pekne. Ja by som mal otázku, totiž ako by sme hovorili o tých stranách a nejaké SROčkách, že vlastne, že ak sa to menilo, aký bol ten rozvoj z roku 2010 vlastne. A ja by som mal otázku, že aký si myslíte, že je momentálne trend do budúcna? Lebo ja sa pozerám na Slovensko a ja vnímam, že už to není len KDH, ktoré je takým tým povedným stabilným subjektom, ktoré prežilo otca zakladateľa alebo veľa predsedov, ale jak bolo spomenuté napríklad, neviem, progresívne Slovensko, teraz najnovšie Saska vymenila svojho otca zakladateľa a drží sa na tých 5%, že či vlastne ten trend
tých súkromných SROčiek vlastne už nezačína klesať, či už na Slovensku alebo aj v Česku. Neviem, no, tak nie všetky strany sú SRO, väčšinou sú to tí autokrati, hej, jak Ene Pobal napísal. Autokracia, SRO. Neviem, je naozaj, ako, čo je dnes asi úplne najťažšie, je predpovedať a predovšetkým budúcnosť, hej, že ja naozaj neviem vôbec odhadnúť, pretože tých momentov, ktoré môžu úplne nečakane do toho vstúpiť, ako tých čiernych labutí je tak strašne veľa, že ja neviem, no ešte pred mesiacom to vyzeralo, že možno naozaj budú predčasné voľby. Dneska už by som na to nevsadila. Čiže ten vývoj, ja mám pocit, že práve aj to, čo bolo spomenuté, že tá silná polarizácia nakoniec časti tej spoločnosti stabilizuje v rámci tých dvoch nejakých táborov. Tí, ktorí nechcú, tak tí potom odchádzajú medzi nevoličov, ale zase dlhodobo tá polarizácia je veľmi nebezpečná pre demokraciu, hej, lebo v podstate radikalizuje, hej, vyprázdňuje stret, vlastne absolútne neumožňuje žiadne tie spájajúce nejaké iniciatívy alebo politiky, hej, že sú to vlastne úplne antagonistické tábory a tá logika vedie stále k väčšej a väčšej radikalizácii. Takže kde toto má šancu nejak skončiť, ako pravdu povedať, to sa pýtam aj ja, hej, že čo by bolo nejakou témou, ktorá by takzvané depolarizovala tú scénu, že či povedzme v istej chvíli sa môže stať, že tá strana Hlas zdá sa, že je vnútorne veľmi nekonzistentná, hej, ukazujú to aj výskumy a ich voliči sú iní, ako sú voliči Smeru a SNS, že či tam dôjde k nejakému vnútornému rozštiepeniu a nejakému posilneniu možno toho dnes opozičného tábora, tak neviem, ale nemám na to nejakú jednoznačnú odpoveď. Nevyzerá to teraz veľmi na to, že by nejako vo veľkom vznikali nové strany. Skôr mám pocit, že je to politické spektrum dosť dobre obsadené. Skôr by teda niektoré strany potrebovali akože zabrať a preskočiť tú 5% hranicu. Já myslím, že u nás ještě ta poptávka nasycená není. Když jste mluvil o té SAS na Slovensku, tam mě ale připadá, že jak jedna ta politologická teorie říká, že politická strana jenom ta organizace politická, která přežije svého zakladatele, tak u té SAS to podle mě vlastně se ukáže v příštích volbách. Jo? Buď se Sulík vrátí a pak SROčko jede dál, jak abych použil vaši terminologii, nebo se nevrátí a vypadnu z parlamentu, ukáže se, že to nic takového nebylo. A pak to obsadí to někdo jiný. U nás vlastně my dneska jsme svědky toho, že takové politické SROčko jako klepe na dveře parlamentu. Já myslím, že se nakonec nedostanou. Díky jako kampaňové mašině Andreje Babiše, že se tam ti motoristé sobě že nepřekročí 5%. Ono těch 5% tady jako je skvělá věc, která část těch SROček zastaví. V Bulharsku mají 3 nebo 4 mají a tam to je prostě 2-3 strany každé volby, oni teda volají 3krát do roka teď, tak tam to pak vidíte, že to jde, že je dobré jako občas ty předčasné volby jako upozadit. A pak si říkám jedna věc, až v politice nějakým způsobem se rozhodne nebo prostě bude ukončen Andrej Babiš, že pojede do vězení, nebo že odjede s přítelkyní na Malorku, nebo to je jedno, tak podle mě tam bude jako Eldorado pro ta politická SROčka,
Což je ale podle mě podobné, kdyby odešel zítra Robert Fico do té vily v Ražani a už se nikdy nechtěl vrátit, tak jako co tam bude tady na té, řekněme, autoritativní levici u vás i u nás? Jako vrátí se sociální demokracie? Já myslím, že ne. A pravděpodobně tam a je to takový trend v celé té postkomunistické Evropě a částečně se to projevuje, jak jsme si říkali, v západní části starého kontinentu, že prostě vzniknou nějaké nové strany nějakých prostě oligarchů, kteří to budou vést, nebo nějakých jako dobrých komunikátorů, ale budou asi hodně postaveny na těch osobnostech. Jsem nedávno někde slyšel mluvit našeho premiéra, který je profesor politologie, a on sám vlastně tak jako naznačoval, že není jasné, jestli ten věk těch politických stran vlastně nekončí. Já si to jako odmítám si to přiznat a umřu s tím, že to prostě se může ještě nějak zachránit, ale je to otázka, o které se musí přemýšlet a je možné, že ta SROčka prostě převáží a lidi budou na základě toho, jak fungují média, velmi fluktuovat mezi politickými stranami. U nás se to třeba v komunále už to vidíte, jo, že jsou jako, že třeba lidi, kteří volejí tu středopravici, tak si mezi těmi stranami na místní úrovni rozhodují podle toho, kdo je tam populární z některé z těch stran toho balíku a ta vazba s tou stranou je jako velmi slabá, takže to těm SROčkům velmi nahrává, takže si myslím, že věk rozmachu SROček nás čeká u vás i u nás. Dobre, dovedete diskutovať ešte dlho, ale čo sa nám naplnil, tak mi dovolte vám ešte raz poďakovať, že ste zúčastnili tejto diskusie a budem sa tešiť niekedy na budúce. Ďakujem.